Další kategorie bude veskrze velmi rychlá. Nazývá se polovina času. Na vaše téma odehrajeme skeč, která bude mít přesně jednu minutu. Následně tu samou skeč zahrajeme za půl minuty, takže z ní nic nezmizí. Žádná věta, žádná zápletka. Pak to zkrátíme na 15 vteřin, na 7,5, 3 a 3 čtvrtiny a tak dál a tak dál. Dokážete si to představit? Já od vás chci dvouslovné téma. Křížová výprava. Výborně. Slepičí trus. Jste vy ze slepičí prdelku nebo jste někdo jiný? To je furt. Jo, to samý. Něco jiného krom slepičí výpravy a křížovýho trusu. Bude to slepičí výprava. Doufám, že se kolegové s touto náročnou hereckou stylizací nepořádají. Já si připravím stopky. My si to společně odpočítáme. 3, 2, 1, jedem! Já jsem zapichnu vlajku s vajíčkem. Budu hledat domorodce. Jo, já se zatím podívám po okolí. Nic tu není. Polovina času. Co vy dělat na našem území? Domorodci! Domorodci! Vajíčko! Naše! Dobít naše území, tedy být to naše vajíčko. Beru ho a jdu do vesnice. Já se jdu podívat, jestli tu nejsou kam nějaký zbraně. Dobrý nápad! Psi! Nejco! Stačí! Děkuji kolegům za tuto intelektuálně vybroušenou a příběhově náročnou scénu, kterou nyní zkrátíme na 30 vteřin. Teď! Vlajka s vajíčkem, hrozně... Naše! Jasně! Tak co, že bych se šla mrknout, jestli tu něco není? Já budu hledat domorodce! Tak to! Co vy dělat na našem území? Polovina času. Naše! Ne, moje vajíčko, nashledanou! Já se jdu mrknout po zbraních, jo. Nic tu není, jo. Stihla jsem to. Jsou tam dva oběhy, jo. Tak to dáme rovnou za 10 vteřin. 10 vteřin, já to budu počítat. Nervy, co? Teď! Zabodni vlajku, já vím! Domorodečko! Moje vajíčko na sklepu! Já vím, je polovina času. Děkujeme za váš potlesk. Následující kategorie bude šumlovaná se simultánem. Ale oni chtějí asi ještě zabít. Není problém, já tam neběhám. Dáme si to za 4 vteřiny. Tady máš vlajku. Tak 4 vteřiny, to jsem sám zvědal. Tak jdeme. Teď!